Julčo? Julčo, jsi to ty? Čau, ahoj. Ahoj, člověče. Já tě hledám po celé Praze a najdu tě tady v kavárně. No, podívej, mám pro tebe trofej za druhý místo v anketě basketbalistka roku. Ježiš, děkuju. To je úžasný. Počkej, tak to já ti musím předat. Děkuju. Co se skrývá za touhletou trofejí? Druhý místo, to je úžasný. Tak asi už nějaká dlouholetá práce, ale skvělý, jsem moc ráda. Je to skvělý. Jakou jsi měla sezónu, člověče? Docela dobrou si myslím, že jsme odehráli ve Španělsku skvělý rok a myslím si, že sice ambice byly trošku vyšší, ale nakonec si myslím, že klub byl spokojený a my taky. Vyjde to příště, ale první rok v Eurolize, je to jiný level úplně? Je to úplně něco jiného, ale teda jsem ráda, že jsem to vyzkoušela a že konečně vím, že můžu soutěžit proti takovýmhle hráčkám, jako byli zrovna tenhle rok v Eurolize. A už se těším na ten další, protože nás to čeká znovu, takže už se nemůžu dočkat, až si zkusím další rok. No ale pozor, to nevím, jestli víš, ty jsi zařazená i mezi top 6 nejlepších mladých hráček Euroligy. No to je úžasný. Aha, tak to jsem nevěděla. To jsi nevěděla. Ne. Co na to říkáš? No tak teď jsem překvapená, ale jsem moc ráda, tak to je skvělý. Tak snažím se ten basket hrát, co nejlíp to jde, takže vlastně tohle to je takovej... Taková odměna spíš za to všechno. A který ten zápas byl pro tebe třeba takovej nejvydařenější nebo nejemotivnější? Tak já si myslím, že pro mě to je celkově taková vzpomínka na zápas proti Jekaterinburku, protože my jsme vlastně až do poslední minuty hráli vyrovnaný utkání a vypadalo to, že bychom i Jekaterinburg mohli porazit. Takže si myslím, že tohle je taková vzpomínka, že si člověk vždycky řekne jako s takovým nižším týmem, který vlastně jako by tu Euroligu vyhrát neměl, hrát proti takovému týmu, jako je Jekaterinburg. Je neuvěřitelná vzpomínka a bylo to skvělý. Já jsem to sledoval a mačkal jsem palce, aby to vyšlo. No ale tak ty máš ještě všechno před sebou, ne? Jo, ještě na co se těšíš? Těším se, až se zase posunu o krok dál, jestli se mi to povede, a těším se, jestli bych se někdy podívala do té Ameriky, tak tam bych... To by tě lákalo? Zahrát to se mě docela, to mě docela láká, no. To bych si chtěla vyzkoušet. No tak, předpoklady pro to máš. Obsadila si druhé místo tak snad, kategorii snad basketbalistka roku. Snad budeme držet palce. Děkuju moc. Tak to byla Julia Reisingerová.